Posloucháte podcast webu euraktiv.cz Evropa zblízka. Konkrétně druhý díl letní minisérie Evropa po volbách, ve kterém se podíváme blíž na rodící se Evropskou komisi. Mé jméno je Kateřina Zichová, jsem redaktorkou Euraktivu a mým dnešním hostem je stálá zpravodajka Českého rozhlasu Bruselu Zdenka Trachtová. Ahoj. Ahoj, díky za pozvání. My spolu mluvíme 9. srpna, to znamená, že léto je v plném proudu, ale už se trošku plíživě blíží jeho konec. A právě během srpna to dění v Bruselu trochu spí. Řada institucí má v uvozovkách letní prázdniny. Tak by mě zajímalo, jaký je vlastně srpen zpravodajky v Bruselu. No tak srpen zpravodajky v Bruselu je poměrně poklidný, protože my jsme vždycky instruováni, že na srpen je ideální si vybrat co nejvíce dovolené, protože právě, jak jsi zmínila, tak evropské instituce spí, nejedná Evropský parlament, ani Evropská komise, ani Rada ministrů, nejsou žádné summity. Letos je to trochu speciální, přece jenom ten letní klid je lehce narušený tím, že se aktuálně stále jedná a skládá se ta nová Evropská komise, členské státy neustále i teď během srpna přicházejí se svými návrhy na posty eurokomisařů, takže to tak zpovzdálí, lehce zdovolené sleduji, ale jinak je ten srpen skutečně klidný. Co určitě klidné nebylo, tak to bylo období eurovoleb, které si v Bruselu také sledovala. Tak jaké to vlastně bylo být takhle v centru dění a co si z toho třeba budeš ještě dlouho pamatovat? No, bylo to skvělé. Pro mě to byly první volby, které jsem zažila přímo v Bruselu a bylo to velmi zajímavé. Já jsem se původně trochu obávala, jestli vlastně v Bruselu to nebude tak trochu mrtvé, protože europoslanci většinou ty volby sledovali ze svých členských států, ve štábech svých politických stran, ale ve finále to v Bruselu bylo úplně skvělé, byla tam skvělá atmosféra. Mluvím hlavně o té volební noci, která byla vlastně z neděle na pondělí, kdy se sčítaly ty volební hlasy. A Evropský parlament byl otevřený, bylo v něm asi 1000 novinářů, bylo to úplně úžasná atmosféra, protože v hemicyklu, kde normálně sedí europoslanci a jednají, tak tentokrát to bylo otevřené novinářům, bylo tam krásné velké prescentrum, přicházeli za náma během večera lídři jednotlivých politických skupin, takzvaný spitzenkandidáti, včetně Ursuly von der Leyenové, byli tam i další se svými prvními reakcemi na ty volby, takže to bylo skvělé. My jsme na Radiožurnálu k tomu měli speciální vysílání, měli jsme v Bruselu speciální přenosový vůz, takže jsme to pojali opravdu ve velkém tyto volby a povedlo se to. Myslím, že se to povedlo. Volební dění bude ještě doznívat na podzim, protože a o tom se dnes spolu budeme hlavně bavit, protože se bude rodit tady nová komise. Tak co tě vlastně čeká hned po tom letním útlumu? Tak koncem srpna a v září se začnou postupně ty unijní instituce probouzet. Začne se vlastně scházet rada ministrů. Už na konci srpna by měla být první rada ministrů zahraničí. Je to ta speciální rada, která bude v Bruselu, přestože měla být původně v Budapešti, ale protože Viktor Orbán, maďarský premiér, jako premiér předsednické země se chová tak, jak se chová, čili vůbec nerespektuje zásady nějaké neutrality, tak šéf unijní diplomacie Josep Borrell rozhodl, že to jednání svolá do Bruselu namísto do Budapešti, takže to bude taková první větší věc po tom létě, respektive ještě na konci léta. No a potom v září už nás čeká první plenární jednání Evropského parlamentu, tuším, že to je v polovině září ve Štrasburku, kam by měl opět tedy zmiňovaný Orbán dorazit jako šéf předsednické země, představit priority svého předsednictví. No a kromě toho tedy potom začne grilování jednotlivých kandidátů do Evropské komise. To bude hodně zajímavé, to se bude odehrávat zejména v Bruselu na jednání jednotlivých výborů Evropského parlamentu a na to se moc těším. Ano, pojďme tedy rovnou k té Evropské komisi. Jaká je ta nynější situace, co se týče toho jejího skládání? Kdybychom dnešek prostě vzali jako nějaký výchozí bod, tak kde teď stojíme? Tak dnes, tedy 9. srpna, přicházejí tedy postupně ty návrhy od jednotlivých členských států a aktuálně už přišly ty návrhy asi z 2/3 těch států. Jak jsem tak počítala, tak z asi 17 států už víme ty návrhy do
Evropské komise. 10 dalších států své návrhy ještě nedodalo a mají deadline do konce srpna, takže do té doby oni musí přijít tedy se svými kandidáty. A Ursula von der Leyenová už předem ohlásila, že zhruba od poloviny srpna se chce s těmi kandidáty jednotlivými scházet, promluvit se s nimi, seznámit se s nimi, zjistit jejich priority, zjistit jejich kompetence a postupně tedy bude rozhodovat v té složité šachovnici, bude rozhodovat, koho, kterého z těch kandidátů tedy vyšle na jaké portfolium, jaké úkoly mu zadá. Jedna z těch známých nominací je i ta česká. Českým nominantem je Josef Síkela do Evropské komise. Vzhledem k té jeho osobě, na jaká portfolia si Česko podle tebe může myslet? No, já nevím, na jaká si může myslet, ale vím, na jaká si myslí. A to jsou tedy, Česko neustále mluví o tom, že by stálo o silné ekonomické portfolio, což v překladu tedy znamená buď hospodářství, vnitřní trh, mezinárodní obchod, případně energetika, doprava. To jsou tedy portfolia, o které by Česko stálo. Jestli je dostane, to je tedy otázka, protože o silné ekonomické portfolio samozřejmě nestojí jenom Česko, o tom mluví naprostá většina států a některé členské státy nakonec budou muset obsadit i ta další portfolia, která nejsou tak úplně ekonomická, jako například zdravotnictví, rovnost a tak dále. Čili uvidíme, nicméně Síkela do toho vyjednávání jde s docela dobrým kreditem, on má v Bruselu dobrou pověst, osvědčil se během českého předsednictví, kdy zasedal v radách pro energetiku a v té době se právě řešila energetická krize po začátku ruské agrese proti Ukrajině a tam tedy Síkela odvedl dobrou práci, má tady dobrou pověst, takže myslím si, že má docela slušné šance. Přesně na to jsem se chtěla ptát, jestli Josef Síkela může spoléhat na tu zkušenost s ním během českého předsednictví. Říkáš, že má dobrou pověst, zaslechla si už ale třeba i nějaké ohlasy vzhledem k té jeho nominaci v Bruselu. Evropská komise nechce komentovat jednotlivé nominace. Já jsem se na Evropskou komisi obrátila poté, co česká vláda nominovala Josefa Síkelu. Ptala jsem se, jak bude šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová nakládat s tím, že Česko neposlalo ty dva kandidáty, muže a ženu, tak jak si Ursula von der Leyenová vyžádala. A bylo mi odpovězeno, že Evropská komise ty jednotlivé nominace zatím komentovat nebude. A zatím jsem tedy z těchto vyšších kruhů nezaslechla žádné takovéto ohlasy. Nicméně v médiích, v bruselských médiích, v zahraničních médiích se o Síkelovi píše jako o silném kandidátovi, který má dobré zkušenosti a dobrý životopis. Ty jsi zmiňovala ten požadavek Ursuly von der Leyenové, která byla europoslanci znovu zvolena do čela Evropské komise o nominaci dvou lidí, vždy muže a ženy za každý členský stát a to, že teda Česko to nerespektovalo. Tak proč Ursula von der Leyenová tento požadavek vlastně má? Tak ona ten požadavek má, protože je pro ní velmi důležité, aby v té Evropské komisi bylo spravedlivé zastoupení mužů a žen. Zdá se to jako logický požadavek, nicméně není úplně automatický a ona před 5 lety s tím vlastně přišla jako první a už před těmi 5 lety si zadala členským státům, aby jí dávali právě ty dva kandidáty, muže a ženu. A ta Evropská komise, kterou následně Ursula von der Leyenová složila, tak měla vůbec nejvyrovnanější zastoupení mužů a žen v historii Evropské unie. Ona se bude snažit to teď zopakovat, ale nebude to mít vůbec lehké, protože tentokrát členské státy tuto její výzvu příliš nerespektují. A zatím, pokud jsem správně zjistila všechna fakta aktuálně dostupná, tak myslím, že žádný členský stát nepřišel se dvěma kandidáty, všechny členské státy zatím navrhují pouze jedno jméno a to jméno je ve většině případů mužské. Z těch 17 nominovaných jmen, respektive 16, protože jedna z těch 17 je sama Ursula von der Leyenová, tak z těch 17 jmen je pouze 6 žen, včetně Ursuly von der Leyenové. A 11 mužů. Čili 10 států ještě svoji nominaci neodevzdalo, takže stále je to otevřené a dá se očekávat, že Ursula von der Leyenová bude minimálně v nějakých zákulisních jednáních s těmito státy
požadovat a apelovat na to, aby právě dodali i ženskou kandidátku, ale uvidí se, jak to dopadne. Čím si to vlastně vysvětluješ, že do toho druhého mandátu členské státy dvojí nominaci nejsou jaksi nakloněny a nerespektují ten požadavek Ursuly von der Leyen zatím tady? Já upřímně řečeno nevím, proč to tak je, protože minule také byly státy, které to nerespektovaly a dodali pouze jednoho kandidáta, ale pak bylo plno států, které tu žádost von der Leyenové vyslyšeli a dodali muže a ženu. Nevím, proč to tentokrát je jinak. Každopádně víme, že členské státy nejsou povinny dodávat dvě jména. Z unijních smluv jim žádná takováto povinnost neplyne, čili jde pouze o to, jestli se rozhodnou nebo nerozhodnou vyslyšet ten apel a tu žádost Ursuly von der Leyenové. A očekáváš, že Česko ještě ustoupí z té své pozice a také donominuje na požadavek Ursuly von der Leyenové ženu? Já si myslím, že zatím ne. Takhle, tam výchozí pozice byla taková, že hnutí STAN prosazovalo, aby Česko nominovalo oba dva ty kandidáty, čili kromě Josefa Síkely ještě ekonomku a současnou europoslankyni Danuši Nerudovou, ale zbytek vlády a zejména občanští demokraté z nějakého důvodu trvali pouze na nominaci Josefa Síkely. Hnutí STAN tak bylo na vládě přehlasováno a nominován byl tedy Josef Síkela. Můžeme se dohadovat, proč tomu tak bylo. Josef Síkela je samozřejmě silným kandidátem, o tom není pochyb. No a co se bude dít dál? Já si myslím, že Česko v tuto chvíli z tohoto svého rozhodnutí ustupovat nebude. Je možné, že Ursula von der Leyenová, pokud bude zahnána do úzkých a skutečně se jí tam sejde velké množství těch mužských kandidátů a málo žen, takže bude požadovat nějaké dodatečné nominace od členských států, třeba aby dodali ještě ženu, ale ani tehdy ji Česko vlastně nemusí uposlechnout. Další takový rizikový bod tam může být, že všichni europoslanci samozřejmě budou muset během podzimu zamířit do Evropského parlamentu, do toho grilování, které už jsme zmiňovali, čili veřejných slyšení před výbory v Evropském parlamentu. Mohla bys prosím vysvětlit, o co jde, co si pod tím představit? Tak to takzvané grilování, to je veřejné slyšení ve výborech Evropského parlamentu. Jednotliví kandidáti na eurokomisaře vlastně půjdou do příslušného, tematicky příslušného výboru v Evropském parlamentu a tam je bude čekat minimálně 3hodinový výslech, když to přeženu. Je to takový poměrně drsný pohovor. Oni na začátku mají vždy krátký, maximálně 15-minutový úvodní projev, ti kandidáti, a následně budou čelit otázkám europoslanců. Ty otázky bude, část z nich bude písemná, ty dostanou kandidáti předem, ale potom většinou to budou ústní otázky přímo na místě. A cílem je vlastně zjistit, jestli mají ti kandidáti dostatečnou erudici, znalosti a taky komunikační dovednosti, jestli jsou dostatečně nezávislí a tak dále. Zkrátka, jestli jsou schopní a kompetentní vykonávat tu svoji funkci eurokomisaře pro to příslušné portfolio nebo portfolia. Ten výbor po ukončení tohoto grilování musí do 24 hodin odevzdat hodnocení tohoto kandidáta, může si ještě vyžádat nějaké doplňující informace, no a následně tedy zveřejní to finální hodnocení. A on Evropský parlament, nebo respektive ty jednotlivé výbory, oni nemohou toho kandidáta přímo zamítnout, ale mohou šéfce Evropské komise důrazně naznačit, že tento kandidát pro ně není vhodný a že by při tom finálním schvalování celé Evropské komise na plénu Evropského parlamentu mohl být díky tomuto kandidátovi problém. A tím pádem šéfka Evropské komise ve spolupráci s členským státem následně musí nebo měla by vyhledat nového kandidáta, náhradního kandidáta, který tedy půjde znovu do Evropského parlamentu na toto grilování.
Říkáš tedy, že ty výbory nemají úplně moc toho kandidáta, řekněme, zatrhnout, ale k zádrhelům dochází. Známe to v minulosti, byly tady takové případy, kdy kandidáti opakovali slyšení nebo nakonec museli být tedy nahrazeni. Tak když se podíváš na ten seznam těch nominací, protože teda řada členských států už tu nominaci podala, tak očekáváš, že během toho října dojde na nějaké zádrhele, když se podíváš na ta jména? Já si myslím, že Evropský parlament z principu si nenechá ujít to, aby minimálně jednoho či dva kandidáty potopil. Ale kdybych měla mluvit konkrétně, tak samozřejmě my ta jména všechna neznáme. To jsou většinou národní politici, kteří působili na různých ministerských postech, ale nejsou tak všeobecně známí zatím. Když tedy mluvím o těch nových kandidátech, my zatím známe ty současné eurokomisaře, kteří budou se snažit obhájit ten post. No ale když se tedy podívám na ten seznam těch zatím navržených jmen, tak myslím si, že problém by mohl být například u maďarského kandidáta Olivera Varheyho, který je v současnosti eurokomisařem pro rozšíření, ale víme, že Maďarsko má aktuálně neúplně dobrou pozici v Evropské unii, nejen kvůli tomu, jak se chopilo svého předsednictví v Radě Evropské unie, ale celkově kvůli dlouhodobému přístupu k nějakým evropským hodnotám. A konkrétně Oliver Varhey například v minulém období měl různé takové kontroverzní aférky a jednou z nich bylo, že omylem na mikrofon v Evropském parlamentu ve Štrasburku prohlásil, že europoslanci jsou idioti. A myslím si, že to tomu nedělá úplně nejlepší jméno v Evropském parlamentu a myslím si, že ten bude čelit tedy poměrně obtížnému grilování a uvidíme, jestli z něho vyjde úspěšně. Je také pravdou, že ne všech 720 poslanců v Evropském parlamentu se obměnilo, takže bezesporu u toho grilování budou tací, kteří si toto jeho prohlášení pamatují a možná i berou osobně. Přejdeme teď teda k tvorbě toho kolegia komisařů. Ono vlastně není dané a sestavuje si ho Ursula von der Leyen. Nemusí tedy vypadat stejně, jako vypadalo v tom minulém období a už i zaznělo pár prvních vlaštovek, třeba že vzniknou nějaká nová portfolia. Tak jak by to nové kolegium tady mohlo v porovnání s tím minulým vypadat? Ano, máš pravdu, po každé se to, ta rozložení těch portfolií stanovuje úplně znovu od nuly, takže vůbec se to nemusí kopírovat, to současné rozložení. Ursula von der Leyenová už dříve oznámila, že bude chtít nového eurokomisaře pro obranu. Dále by mělo vzniknout nový post eurokomisaře, který bude mít na starosti bydlení, byť bydlení není přímo věc, kterou by Evropská unie měla přímo ve svých kompetencích. Nicméně podle šéfky Evropské komise je to aktuálně velký problém, který trápí mnoho členských států a mělo by se to řešit i na úrovni Evropské komise, takže bude eurokomisař pro bydlení. A další post, který by měl znově vzniknout, je post eurokomisaře pro Středomoří, který by měl mít na starosti částečně právě i problémy spojené s migrací ve Středozemním moři. A kdy můžeme tedy čekat, že ta Evropská komise bude ustavená a zahájí svou činnost? Ono není stanovené žádné datum, žádný deadline, není úplně jasný harmonogram, ale podle těch nejoptimističtějších odhadů by nová Evropská komise mohla začít fungovat od začátku listopadu. To by znamenalo, že už v říjnu by to tu celou Evropskou komisi jako celek musel schválit Evropský parlament. Podle jiných méně optimistických odhadů by to mělo být až někdy během prosince nebo třeba začátkem příštího roku. Až na to teda dojde, tak jaké priority budou vlastně v tom příštím mandátu na stole? Ursula von der Leyen předtím, než ji europoslanci na prvním ustavujícím plenárním zasedání volili, tak měla projev, ve kterém některé ty své priority nastínila, tak co se tedy bude řešit? No, my zatím právě můžeme vycházet jenom z toho, jaké priority představila v tom svém kandidátském projevu a částečně také ze strategické agendy pro novou Evropskou komisi, což je takový poměrně ale obecný dokument, který schválila, tuším, že v červnu Evropská rada na svém summitu.
Už teď můžeme říct, že ta nová Evropská komise bude usilovat zejména o posílení konkurenceschopnosti Evropy. To je velké téma minimálně několik posledních let, čili jak zajistit, aby Evropská unie obstála v konkurenci zejména Spojených států, Číny, ale i dalších zemí. S tím souvisí také další velké téma, a to jsou investice do průmyslu, do nových technologií, ale také do obrany. Bude to samozřejmě Evropská komise, která bude dál prosazovat podporu Ukrajiny, to také von der Leyenová jasně naznačila v tom svém projevu ve Štrasburku. Mám dojem, že oproti minulému období se lehce do pozadí dostala klimatická témata, ale nevymizela samozřejmě úplně. Ty cíle Green Dealu stále platí, na tom se nic nezměnilo a von der Leyenová v projevu slíbila, že předloží novou legislativu k průběžnému snižování emisí do roku 2040, takže ani to klima ona v tom svém projevu úplně neopominula. Ale ty plány pro novou Evropskou komisi samozřejmě ještě nabídou konkrétnějších obrysů v té chvíli, až von der Leyenová dá dohromady celou tu Evropskou komisi a až jednotliví eurokomisaři právě na tom grilování v europarlamentu budou čelit otázkám europoslanců, tak tam se zřejmě dozvíme konkrétně více o těch jejich představách budoucího fungování Evropské komise. Slyšeli jste druhou epizodu srpnové minisérie Evropa po volbách. Zdenko, moc díky, že jsi byla součástí a užij si léto. Díky moc, díky za pozvání. Krásné léto přejeme i vám posluchačům. Děkujeme, že nás posloucháte. Na další díly se můžete těšit během srpna. V září pak odstartují pravidelné středeční epizody a budeme také pokračovat s rozhovory s novými europoslanci.